Tak družstvo žen z Mostu odstartovalo. Tomáš si chtěl zaběhnout Prouda, ale holky ho nepustili, což je škoda. Takže 11. to už nebude. To je mi líto, ale 11. to nebude. Pravá proudářka trošku dřív vyhodila kotouč, ale určitě to zvládne nějakým způsobem se střelit. A je to... Není to dole, ještě levý terč není se střiknutý, levý terč není se střiknutý. Až teďka 30,491. Tam byl nějaký problém, nevím jestli...